Hej, toto, co mám na prstu, je touchgear, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám go, pomohou vyhrát stresující situaci. Drž hlubu jádo, teď tu mám řeč, já. Hello, návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a dneska se podíváme na Replay Duo 2 opravdu luxusní, naprosto luxusní replaye s desítkovým johem. A budou to dvě nejlepší bitvy, které jsme s tím letím strem za nějakých 250 bitev, co s ním mám povedli. A obě budou s dvojrankou, což by pro jako, asi většinu z vás bude docela zajímavý, který tam mám dělo. Je to dvouranka, dvouranku poznáte tak, že ta ústěvá brzda je, nebo respektive to není ústěvá brzda, ale tady ten barel, je tady vepředu, troj, trojranka, má ten barel někde tady. A já se na dvě bitvy, jedna bude na oáze, druhá bude na zimní malinovce a... Strašení kladivo je ten jo. Uvidíte, uvidíte, nebudete zklamaný. Doporučuji dokoukat tady to videjko do konce, protože obě bitvy budou opravdu stát za to, tak uh, ať nepřijdete o nějaký zajímavý koukání. No, uh, na oáze... Uh, já jsem se rozhodl hrát poušť, protože nemáme heviny, máme jenom jednu hevinu s náma v týmu. A to je ten Chieftain, který by pravděpodobně stejně šel hrát někam tadyhle do těch do těch Ruin, teda ne Ruin. Dun, protože má 10-ní deprese, takže... Uh, jsem si věřil tady na tu pozici samozřejmě s johem se dá hrát i druhá strana mapy ale musíte tam mít prostě podporu týmu já jelikož jsem od začátku viděl, že uh, tam doslova nikdo nejede, tak uh, jsem se rozhodl jet tady no a teďka uh, tady mám docela dobrou pozici, protože já mám nabito a já se teďka můžu zkusit treknout tu M60 což se mi přesně povedlo, tím pádem jsem mu, dal, jsem mu stíl dát dvě rány než on stil krosnout, což je uh, právě ta extrémně silná záležitost tohoto děla, jak jsem už říkal v recenzi na desítkový Joha, dvouranka je strašně, strašně silná na nějaký krosy, když nemáte prostě krosu na nějakým krátkém místě, vy máte jenom velmi málo času do někde dát damage, tak ten 1,1 sekundy interklip je víc než dostačující. No, začal jsem tady dostávat nějaké rány z druhé strany, Uh, což by mohla být třeba například ta ie 7 nebo stoková je 100 ale vzhledem k tomu, z jakého směru na mě letěl ten náboj, tak to je ta IS7, která teďka kepuje. No a já je jakože už mám teďka nabito, tak využiju ty dvě rány, abych tady dopnul prase, sedmice mě bouncela na bok, bylo trochu štěstí, no a už teďka mám uh, 3100 damage. Uh, vyhráváme na score, tato bitva zatím nějak nevypadá, že by měla být nějak uh, naprosto Uchvatná, závratná, každopádně můžeme si všimnout jejich velmi, velmi, velmi aktivně hrající estovečky, a, takže jsem jí tady dal hnedka ráno, než stihl zajet a druhou ránu se pokusím tady dát do té sedmice, a, což jsem měl tři lehýt. jít, hítem bych ho pravděpodobně probila, byla to chyba, tadyhle připravil jsem se o nějaký damage. A, každopádně, já už mám opět nabito, 3-6 damage, no a ta stoková estovka na mě pořád kouká a pořád kouká a pořád kouká. Takže já jsem měl možnost si přebít a tady teďka ty jesoce dávám jednu a druhou ránu, která bohužel neproměňuje, bouncuju mu tu vanu, což je, což je docela smůla, takže jsem se tady už připravil na dvou ránách o jako nějakých v průměru třeba 800 damage, což je škoda. Už jsem mohl být na pět tisících, ale Vem to čert. Každopádně oni mají furt úplně full HP 113 a úplně full HP i 7 což je ještě hrozně moc HP a nesmíme zapomenout na tu S100, která má sama o sobě ještě nějakých 17 stovek. To znamená, tadyhle ještě je spoustu, spoustu damage, který bych si mohl vyžrat. Než jdím na i 7 dávám jí ránu, dávám jí druhou. Díky rychlému interklipu a díky 10 stupňům deprese, tak jsem musel dát dvě, aniž by on stihl jakkoliv vůbec zareagovat. Mm, no a opět mi dal čas si přebít. Takže já sedím na 5000 a teďka ta IS-7 vypadá, že na mě možná pojede, nebo? Nebo? E, vypadalo to tak, ale e, praxe je v re reálně úplně jiná. Já jsem využil toho, že koukal dopředu, píknu jsem ho takhle zezadu, dal jsem mu dvě rány, věděl jsem, že mu stihnu dát celý zásobník, aniž by on na mě otočit věž. Takže úplně zadarmo, tady klip do té IS-7. A už mám teďka bez 56 tisíc damage, dokonce koukám, že i 2200 nabamcováno. No a stále ještě nekončíme, takže jsem si nabil klip. A tady jsem si doměřil, trekuju si tu S-stovku, tím pádem i ta další rána je už jasná. A mám tady další zásobník připočtený na moje score. Uh... Je to 3-3, mají naživu ještě furt tu E100, furt tu i e 7 a pořád tu 113. A já jsem si teďka říkal, že by bylo hrozně fajn, kdybych stihl nabít rychleji než ta stára. A bych uh, dal ten damage. To se mi povedlo. To znamená, svůj druhý kill si zajišťuju. Už mám 7600 damage za 4,5 minuty. A zatím jsem se na to absolutně vůbec nenadřel. Ta dvouranka je opravdu brutální damage dealer. No a spodla se 113 poblíž naší báze a mě krásně vyšel reload a finishuju ho ranou na přední kolečko. Takže tuhle tu bitvu vyhráváme, mám 3 kily, 7744 damage, 2200 nabancováno a... Myslím si, že tohle to byla jako opravdu hodně pěkná hra. Bylo to MK, byl to High Caliber 1833, base expu, uh, docela pěkná, rata. naše 26 něco málo zahrála, ten čítě něco málo zahrál, ale pak tu tady byla bída, bílá bolest. Uh, 21, 21, 20 efektivita, střelby, 900, asist, takže přes 8000 combined, takže na tuhle bitvu si absolutně nemůžu stěžovat. Uh, pěkný kery, uh, krásná ukázka toho, že když máte delší bitvu a pasivnější spojence, který vám uh, nevyžírají ten damage, uh, či. Řeknu to jinak. Pokud máte pasivnější a ne tak dobrý spojence, který vám nevyžírají damage, který má enemy team, tak vy jste schopní se v celku velmi jednoduše nastřílet nějaký takovýhle damage. Druhá bitva, jak už jsem na začátku líkoval, bude na zimní malinovce. Já to tady jenom na začátek přesunu, ať tu nesedíme u toho countdownu. No a na této mapě tady je spoustu možností, jak hrát. Můžete hrát nahoře u mlína, můžete hrát někde tady na medu můžete hrát klidně tady u kostela, zkusit si dát dvě rány na metka, pokud hrajete mit, tak můžete píkovat buď tady, nebo tady, zkoušet nástřel tady, nebo tady, nebo do TDček, nebo jedna ty heviny. Je tady spoustu variant, kde využít právě potenciál té dvou ranky. No já jsem se rozhodl tadyhle do tohohle toho křoví najet a ještě pušu malilinko dopředu do téhle tý agresivnější pozice a našel jsem si tady Mauze. Bohužel do něj první ráno bouncuju, naštěstí druhá si už, uh, druhá si už uh, svůj cíl našla, proměnila. A já, ta, já tady teďka nabím. Uh, mají opět spoustu HP. Mají mause mají s 100 mají dvě IS-8, což je přezvěst tomu, když mají tolik heaven, tolik s 100 respektive S-stovku mouse, že by to mohla být dobrá bitva už z jednoduchého důvodu, že prostě v součtu ty enemácký heaveny mají opravdu hodně HP. Uh, čekám tady na tu wafly. Uh, wafle mě bounce, já jí dávám jednu ránu, dávám jí druhou ránu. Uh, ta druhá rána byl roll AP za 560, což je opravdu jako hodně velký roll. Takže uh, na tři rány tady už mám skoro 1500. No a teďka tady na mě, na mě najela ta 268, proti který já se teďka nemám jak bránit, protože nabím. Na Nabij to mám až teďka, dávám jednu ránu, dávám mi druhou ránu a v tuhletu chvíli to nevypadá vůbec, ale vůbec dobře ta bitva, protože na mě v tuhletu chvíli najela ta wafle, která mi může dát hečko dozad, a ta 268 bude mít velmi brzo nabito. Ovšem, wafle je bounce, což bylo opravdu veliký, veliký štěstí. A místo toho, aby ten cápek, uh, protože nabíjím, ještě si zkusil nabít, tak se o mě zramuje. Takže já tady bez uh, jakýkoliv mojí snahy dopínám tu wafly a ta 268 mě taky bouncuje. A já ji dopínám. Takže tuhle tu situaci Uh, jsem vyřešil, respektive uh, ti animací za mě vyři vyřešili sami tím, že mě bumcovali. Uh, Tuhle situaci jsem přežil ani nevím jak. Full HP 268, která na mě embušla, Waffle, která měla taky hábka na mě embušla, a uh, nakonec jsem z toho vyšel já, jakožto vítěz, uh, s dvěma tisícemi na Cinkáno, dvěma kilama a na damage Tru 3300 damage. No, každopádně, uh, naši tak nějak jako pušovali spodek, to znamená, že teďka máme naše TDčka a Sheridana v podstatě poblíž enemy báze a zbylý nepřátelský heaviny, tak jsou nastakovaný tady nahoře. Přede mnou je Maus, nahoře je stovka, tady jsou dvě ty IS-8. Tak, já tady aimem na kolečko toho Mauze, dávám mu krásný vykřičník a druhou ránu a zvedám dělo, uh, abych skryl weakspot, což je samozřejmě jedna z mechanik, který byste měli s tímhle tím ovládak, ovládat, umět counterovat vaše weak na věži. No, a teďka není nic jednoduššího, než se přemístit. Za pár vteřin mám zase nabito a můžu opět uh, někoho zmlátit za 900 HPček. Řekl jsem si, že bude, že bude fajn uh, zmlátit tady tu IS8, kterou samozřejmě bamcuju, protože prostě nebyla by to IS8, aby aby nebamcovala. Takže tohle to už jsem si druhá neproměněná rána tady, tu bitvu. A na konci té bitvy jsem mě tak trošku mrzelo, že jsem neproměnil dvě rány. První do toho mauze na začátku a teďka do té IS8. Uh, každopádně, naši to pořád hrajou velmi pasiv pasivně a enemy se furt drží hápka, takže já tady v tomhle úplně bezpečném holddownu si tam teďka úplně zad zadarmo uh, jednu ráno do té IS8. -čky. Bohužel, druhá rána z toho klipu opět uh, neudělala damage, zalítlo to někam do pásu, což je opravdu škoda. Uh, Tím jsem se připravil už o nějakých 1500 hápek uh, a představ, že bych teďka neměl 500, ale třeba 6600 je opravdu pěkná. Uh, každopádně, Nebudeme si tady hrát na nějaký kdyby- kdyby. Uh, mám nabito, dopínám IS8 uh, IS a najíždím na záda těm hevinám. Mám ještě 12 sekund do a oni mají v součtu ještě nějaký 2500 HP, čeká. Já jsem na tisících. A uh, ti naši spojenci na tom nejsou úplně dobře. Té tříce je na ránu, uh, prase je někde vzadu, Sheridan uh, tady taky vzadu, uh, takže já tady určitě stinu alespoň ještě jeden zásobník do té stovky, což se právě děje. Jedna, dva. On mě bouncuje, takže 2500 damage. Opravdu, pancíř toho tanku, pancíř toho desítkového Joha, když uh, jsou enemáci lopaty a neví kam vás střílet, případně se dobře vyglujete, takže fungují úhly na tomhle tanku. Tak uh, i ten armor dokáže fakt jako až, až překvapivě hodně obouncovat. No, na poslední zásobník uh, dávám tady uh, ránu do té IS-8, killshot na E100, -ku. 4 kily, 7800 damage, 2560 nabancováno. A opět si myslím, že velmi, velmi pěkná ukázka toho, uh, jak je uh, ta dvoubranka šíleně, šíleně silná na udělování vysokých damageů. A tohle byl myslím první den eventu, takže hnedka takhle pěkně všechny tokeny do eventu, dva, 22 000 expů s pětinásobkem MK válečník High Caliber 7800 damage, 1850 base expů. A opět si myslím, že je opravdu velmi, velmi pěkná hra. 20-20-19 efektivita střelby, a to znamená, že jenom jednu ránu jsem tam vůbec netrefil a myslím si, že Tři rány, tři rány jsem uh, neproměnil s damagem po trefení, takže tady reálně, teoreticky, hodně teoreticky mohlo by přes 9000. Ale uh, proč se vůbec na něco takovýho stěžu, byla to krásná bitva, kterou vám tady můžu ukázat do videjka, byla, takže uh, není vůbec žádný problém. Uh, takže tohleto, tyhle ty dvě bitvy, uh, by byl desítkovej joch uh, po mých nějakých 260 bitvách, kdy s tím tankem už mám něco málo nahráno, <kým> je to opravdu velmi dobrý tank. Pořád mi chodí zprávy, jestli, ksero, ksero, a, a prosím tě, hele, vyplatí se se dělat, jo, a když mám všechny, všechny ostatní desítkový zásobníky, já říkám, jo, vyplatí, protože žádný z desítkových zásobníků ve hře vám nedá takovej zážitek z toho, za, z toho klipování jako takového, jako právě Jožin s tímhletím dvouraným dělem. Takže rozhodně dvouranka je ta cesta. Já vám moc krát děkuji, že se tady to video dokoukali, pokud jste to video dokoukali celý, tak to určitě napište do komentářů, taky mi napište do komentářů, co si myslíte o tomhletom tanku, tomhletom děle a těchto bitvách, které jste právě viděli. Pokud se vám video líbilo, hoďte palec nahoru, pokud jste nový, určitě odebírejte, nezapomeňte čeknout popis videa uh, pro všechny důležité odkazy, poprosím vás o joinutí na náš komunitní Discord, o follow na můj Xero Instagram a taky, abyste navštívili můj e-shop touchgear.cz, kde se už velmi brzo objeví další produkt mimo návleků. Prohraní na dotykáči. Takže určitě stay tuned. Ještě jenom vám děkuju, já jsem Xero a vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Mějte se zatím moc pěkně a ahoj.